Čus, dneska tak si zase zahrajem Fortnite, takže dávejte like, subscribe a jdem na to. OK, takže už letíme. Asi poletíme tady na benzinu. Jo a ještě vám chci sdělit takovou informaci. Videa nebudou vycházet asi každý den, protože nebudu mít asi na to tolik času furt každý den, ale tak možná aspoň 3krát týdně bychom mohli dát. OK, takže nevím, jestli dneska dám to video 22.1. Protože jsem poměrně unavený, protože jakoby vrátil jsem se domů jakože asi ve 2 nebo v 1, ale už je jakoby budou 6. A já jsem unavený a zítra stávám do školy. Takže tady to je takový shrnutí informací, protože je to ještě první video na tomhle kanále. Mohl bych si ty videa možná předtáčet, co myslíte? Protože jakoby, když se je budu předtáčet, tak potom je jenom vydám. Takže to bych mohl dělat. OK, si otevřem čestku. Jo, a kdybych dělal ohniště a emoboxy, tak to je protože já sbírám levely, no abych mohl prostě, abych dosáhl level 100 až 200, protože já jsem hrál poměrně už skoro na konci, nebo jako v půlce a no tak nějak. Když si otevřem tady. A v popisu tak máte odkaz na Instagram, takže dávejte tam taky follow. OK, už máme level 90. Těžíme. Já hraju teda solo buildy, Battle Royale, klasický. Jo a přidali nám Godzillu, kdo si všiml. No, všichni si všimli. Ale i Konga už přidali. Před pár dněma snad, nevím, teď nevím. OK, a budou tu vycházet taky líky, informace o Fortniteu, co bude ve Fortniteu a tak dále. OK, já jsem hned po updateu šel natáčet. Takže nějak tak. Mohli bychom si dát i OG sezónu, co vy na to? Podle mě tahle hra nebude win, no ale tak aspoň jako taková informačka ještě. Takže omluvte mě, já se jenom odskočím. Hned jsem tady, já si jdu jakoby na základ. OK, takže jsem tady. Ale asi budu dělat i nějaký montáže, ale svoje, že jo. Hele, kdybyste slyšeli náhodou ten počítač, tak on chladí, takže vydává zvuk, no. Takže to je asi takový shrnutíčko a teď už asi se vrhneme na hru. OK, takže Máme teda katanu, teda já tomu říkám katana. OK, Godzillku už máme, OK. Já teď hledám to auto, který, kde je jako. OK, zatím máme 0 kg, kámo, to musíme navravit, přece nemůžeme být takhle bez kilů. Takže jeden. Kam? Asi jsem na Godzillu, no. Tak, speedím. Teď narazím, ne. OK, ne. OK, tam střílí, tak já tam jedu. Jsem o toho do toho milem
celou. Čistá. Kámo, tahle maska je mega OP, to klidně vemu místo katany. Hej, ale ty zvuky od Godzilla jsou strašně jako, že slyším až, tady další čestka, že slyším až třeba kámo, když jsem od ní třeba na konec mapy. Okay, hop. Ten ammo box a česta. Hele, ty s jídlem, tak ty beru, když mám málo HP a hlavně pro XPčka. Ammo boxy pro XPčka, ale hodí se i ty náboje a čestky hlavně pro zbraně. Ale jako hodí se i ty XPčka. Jdem. Okay, jdem. Jdem tam. Čestka. Jsem se podíval jenom, kolik mám levelů. No, takže tak nějak. Kámo, on už má skoro to. On ji ubírá strašně hodně. Kámo, tak teď ji ubírá. On ji už zabil. Sakra. Aspoň se tam. Ten box bych pro něj mohl jít. Týpek. Bude bez tak nějaký bot. Jo, to je, aha, to není týpek, to je fakt bot. OK, tady už jsme u toho dropu. Tady kartička ještě. OK, fialová. Jo, tam je AKčko, zlatý. No, kámo, tak to se buglo za auto. Beru. A ještě si pro kartu asi. Jo, takhle to mám. Ne, metky to asi nevím. Zpátky tu snipu. OK, tam střílí. Já tam jedu. V zóně, jo. Kámo, kdyby šel do zóny, to možná budou NPCčka. Jo, tady si spamnujou NPCčka. Jo, jsou tam. Jo, to je NPC. Kámo, jak jsem se nemohl, jo, a na něj nemohl střílet. Ok, tak běžíme do zóny. Jo, tahle maska je prostě, kámo, úplně nejlepší. Hlavně na zdrhání jako před zónou a tak. Nebo na kempení v zóně a pak můžete, že jo, díky té masce rychle. Tam má někdo korunku, tam jedu. Jo, už ji vzali. Tady je drop. OK, Godzilla. Stojíme. Asi konečně nějaký člověk. Kámo, tak kde je? Jo. Není v autě? Ne, není. Tak asi jdu pro ten airdrop asi. Jo, a ještě pro tohle. To vemu jenom, stejně je tam jako jeden, takže... Ještě airdrop, se hezky domečku. Airdrop, OK, ale to už mám za tý AKčko. Kde je to auto? Jo, tamhle. Jsem trochu na hlavičku. Tak to čak vyjedu. To asi budu muset jít zničit. No, asi určitě.
Jo, z toho nevyjedu. To zničím. OK, takže se vrátíme autíčko a jedem do zónky. Já jsem se mám Jo, jdeme. OK, tady fighty, asi určitě boti. Jedem vyzout bot. Když jsou boty. Tak, jeden. Tak co ty? Seš hráč nebo bot? Co? No? To je bot. Nebo jako oni moc nespí, ne, oni spíš nekraučujou. Hop. Snipe, hezky. Ještě kdyby to byl no scope, už první by to byl klip do montáže, to je jedno. OK, si beru medkit, si ho dám. Jeden, asi ne, Tam zase fighty, nějaký fighty. OK, tady. Jsem to trochu katnul. Tam se nic nedělo totiž předtím. Už máme jakoby 3 kilíky, no. Jo, tady. Bude mít 4. asi. Za mnou. Kde je? Jo, v keři. Já dělám okno, ale moc mi to teda nevychází. To mi nevychází. Tak. Čestka. Tamhle ohýnek. Jedeme. Tuto je benzínka. Že by tady někdo být. Čestka tu být. Tak já ji vzít. A nic nepadnu. Jsem asi tohle černý. Už jsem ho škrábnul hned, kámo, po 5 sekundách, ne? Jdem tady přes Pumped Power. Čestka na tu kašu. Tak, tady. Jo, to už bot není. Není. Teď určitě udělám nějakou chybu a umřu. Hop. Jo, tady je. Jak už chtěl pryč. Chudák, ty vole. Někdo má tu snipu novou. Custom. Ne, víš co, já vím tohle. Tak já se tam hop. Du. Si dám aspoň ty. Veníčka. Kámo, já to zkusím risknout na ně. To je jako zisk a taky někdy se to nepovede. Jedem. Narazíme NPC. Jo. Takže tady video končí. Doufám, že jste dali like a subscribe. A jestli jo, tak jste borci. Takže čusák.